Vítejte v Lázních Keporka. Naše lázně se pyšní luxusní pětihvězdičkovou restaurací, 60 kajutami, 4 uklidňujícími výřivkami a posilovnou odvahy. Ty lejtka, ty svaly na lejtkách, na ruce, o můj bože, boží! Amante! Vedle toho na vás čeká bohatý kulturní program. Úspěšně jsem pronikla do břicha velryby. Po dědovi zatím ani stopy. Navigačního můstku vás zdraví 43. ředitelka velrybích lázní Ervína Henkel.